Dalším strojem, na který se během stíhačkového týdne zaměříme, je těžký průzkumný stíhač ARC-170, který používala republiková flotila a po krátkou dobu i ta imperiální. Bezesporu se jedná o jednu z nejikoničtějších lodí klonových válek, která si fanoušky nenašla pouze kvůli vzhledu. Technické specifikace. Celým názvem se stíhačka ARC-170 jmenuje Aggressive Reconnaissance neboli agresivní průzkumník. S takovým názvem je vcelku logické, že se tato 12,71 metrů dlouhá přes 6,5 metrů vysoká a téměř 20 metrů široká loď nebude držet zpátky a jen tak něčeho se nezalekne. Proč by také měla, když je ověšena dvěma středními laserovými kanóny na křídlech, které se dokázaly prokousat i pancéřováním velkých lodí? A k tomu ještě dvěma menšími laserovými kanóny, umístěnými ve speciální střelecké věži pokrývající zadní část stíhačky. A chybět samozřejmě nemohou ani vystřelovače protonových torpéd. V zadní části lodi se také nacházejí dva velmi silné motory, které i přes obrovskou hmotnost stíhačky dokážou v atmosféře dosáhnout rychlosti až 1050 km za hodinu. Za vysokou hmotností mimo jiné stojí i velmi silné pancéřování, které dokáže samo o sobě nějaký ten nepřímý zásah pohltit nebo dokonce odrazit. K dalším obranným prvkům patřily i silné štíty, které si dokázaly poradit jak s vesmírným šrotem, tak i nejedním zásahem nepřátelské stíhačky. Jelikož se primárně tedy jednalo o průzkumníka, byla stíhačka vybavena všemožnými senzory a anténami pro vysílání důležitých informací. Samozřejmostí byl i hyperpohon. Celkovou posádku stíhačky potom tvořili tři lidé, konkrétně pilot, kopilot a zadní střelec, a nesmíme zapomenout ani na astromechanického droida, který se staral o základní údržbu, opravy, komunikaci a navigaci. Pro mnohé nejzajímavějším prvkem stíhačky jsou bezesporu otevíratelná křidélka. Po jejich otevření se loď mírně zpomalí, nicméně dostane úplně nové možnosti v manévrovatelnosti, což se hodilo převážně při blízkých setkáních s nepřátelskou stíhačkou. Výrobce a historie. Výrobou stíhačky ARC-170 byly pověřeny firmy Subpro a Incom. Subpro dále vyrábělo například Z-95 Headhuntery a Incom X-Wingy nebo T-47 Airspeedery. ARC-170 nahradila během klonových válek už pomalu zastarávající Z-95 Headhunter, proto ji poprvé můžeme spatřit až ve druhé polovině tohoto konfliktu. Mezi největší bitvy, kterých se tato stíhačka zúčastnila, rozhodně patří Malaster nebo Coruscant. 5 let po konci klonových válek byly ARC-170 vyřazeny z aktivní služby a nahrazeny stíhačkami TIE. Někdy poté se k několika kusům dostala i Aliance za obnovu republiky, která z nich udělala jednu ze svých nejdůležitějších průzkumných lodí. Přímým nástupcem této lodi je samozřejmě T-60B X-Wing, který si vzal to nejlepší právě z ARC-170 a ze Z-95 Headhunteru. Ale o tom také zase někdy příště. A co si o ARC-170 myslíte vy? Je to kvalitní stíhačka nebo je příliš těžkopádná? Své názory mi prosím napište do komentářů. Ale tohle už je z dnešního videa vše. Já doufám, že se vám líbilo a že mi dáte like, popřípadě odběr. A pokud nechcete přijít o žádné z mých dalších videí nebo nějaký ten livestream, tak klikněte na ten zvoneček u tlačítka odběr. Tohle je můj Holokron a vy víte zase o něco víc.